Dobrý večer všem přeji, tady jak se slyší krásně, děkuji. Rodiče, babičky, dědečkové, kamarádi, všechno. A máme většinou bývalo zvykem, že jsem měl nějakého hosta na koncertě, na moje dcera, tady byla ještě někdo tady. A včera se mi přihlásila hostka, malá holčího, prostřednictvím paní učitelky Jany. To je tady tahle, ta bude krásná moje kolegyně, která učí tady housle. Trošku mám strach, jestli si nepřišla vybírat někoho, jo? Co? Už máš dva moje, že? Jsem mi ukradla, vůbec jsem ti je dal vlastně. Tak, takže přivedla si svoji žačku a předávám slovo, jo? Tím se zahájí. Tak, dobrý večer, já jsem se sem teda taky nenápadně vetřela na houslový koncert s houslemi. Já bych vám teď s Klaudinkou Por, která vám zahraje úplně úžasnou pohádkovou písničku Voda vodinka. Klaudinka ke mně chodí druhým rokem, je v druhé přípravce, tak já doufám, že se vám to bude líbit. Takže dopadne to výborně, jako vždycky. A to je doktorka. Paní učitelkou.
kytíčko a perníčko. Děti si potom vezte, kdo chce nevydržet, tak si vypíte, ne? Musím udělat lehkou změnu, protože tady pan Rádi. To je asi jedno, oni stejně přijedou. Kolik přijedou? 8? Takže jdem podle programu, tak dám nějaký pol. A vítám pana ředitele, jsem zapomněl. Nějak něco se tady děje. Ale se nebojím. Můžeš. A takhle bys chtěla sám. No, dobrý. Další je dimenze. Einstein.
Poslední číslo. Ano. Moje žačka Tereska, absolventka, si přivedla tatínka, dědečka je takový žák senior. A tam je sice napsáno, že jsem připravil hlavní číslo, to je 8, že nepřipravil. My jsme připravili sami, já jsem jenom pouze napsal, co mi tatínek nahlásil, co budou hrát a jen, kde je znám, jsem slyšel několikrát, musím omluvit Teresku ve zpěvu, je indispilovaná, má něco nahlásit. Pořád ještě, jo? Je to. Říkáš, to zkusí. No už skoro nevím. Tak když
Buspán, jestli někdo pozná. Aha. Naše rodiny příslušníci si mají povolí, ale... Jenom na ty mě došlo vlastně díky trse, kterou jsem začal učit před kolik lety, 6. Jsem se poznal s tatínkem, potom s dědečkem, který teď hraje v orchestru, jo, samozřejmě, ale Pavel mě překvapil tím, jak je výborný kytarista, ale on neměl vůbec základy noty. Jo. A my jsme se dali dohromady díky počítači, jeho foku, jo. Tak jsem mu řekl, tak pořídíte software, nějaký notový, tam z tebe. Takže Arioso vzniklo během měsíce, že jo? No. Protože Tereska to slyšel na koncertu před Vánoci, když to dal
se mnou Václav Hudeček. Strašně si to prý noc už to chtěla rád. Jsme tak nějak, že jo. Ale už předtím spoustu věcí se mi chtělo nakopnout, než na pošlu. A on je velký znalec filmové hudby francouzských filmů z 70. 60. let. Takže to mají repertoár, potom nevím, co máte, ještě někde to okénko, jak vezíte, jo? To hrají ohně. A v tom mám rád, jak se takhle ty 3 generace sejdou. To docela závidí, já jsem to štěstí neměl. Takže zřejmě nevím, co máte. Já už vím, co to je. Policajní dvoroště. Krásný. Děkuji za účast a předávám paní profesorce.